v rámci té určené oblasti ve vesnici Lužici a jsme vlastně obcházeli každá z těch dvojic, které se vyspecifikovaly jednu oblast. My jsme měli vlastně jednu ulici, která byla velice postižená a kontaktovali jsme majitele těch objektů a bavili jsme se s nima právě o těch jejich úplně nejzákladnějších potřebách a věcech, které vlastně potřebují. To znamená například, já nevím, plachtu na střechu, případně jídlo, oblečení. V těch následujících výjezdech a jsme se zase věnovali jako kdyby těm stejným částem těch stejných vesnic, protože už jako kdyby byl navázaný určitý kontakt s těmi lidmi a jak vlastně probíhal ten proces opravy těch domů a zásobování těch lidí těmi věcmi, o které si řekli, ta situace se vyvíjela, tak jsme monitorovali vlastně to, zda potřebují nějak finanční pomoc, kterou nabízal stát, který nabízal vlastně diecezní charita v rámci své sbírky potom postupně a jaká ta částka by měla být. Ono je něco jiného vlastně vidět tu zkázu celkovou v televizi nebo nějaké malé, řekněme, obrazovce a v tom reálném pohledu, kdy chodíte mezi těmi obrovskými budovami, které jsou totálně zničené. A to byl vlastně ten první dojem, protože člověk se plně soustředí na to, co je kolem něho. A ten druhý dojem, samozřejmě ten výdech, byli potom ti lidé, kteří ještě na začátku byli najetí do toho zachránit co nejvíc, udělat co nejvíc ty první dny, ale už jako kdyby o tom víkendu, kdy jsme tam byli my, si začali tu situaci velice intenzivně uvědomovat. Máme odborné sociální poradenství a právní poradenství. To poradenství samotné se týká primární pobytu cizinců na území České republiky, to znamená legality jejich pobytu tady, když bych to měla říct laicky. A potom poskytujeme rady ohledně vzdělávacího systému a systému zdravotní péče, to jsou ty nejdůležitější věci. A klientům potom poskytujeme poradenství ohledně těch základních lidských potřeb, to znamená bydlení a práce. Ale co na té práci mám ráda? Asi to, jak je ten tým flexibilní a že se každý den děje úplně něco jiného a nového. Takže každý den takový tady to vzrušení, ten excitement z toho, že budeme řešit nějakou situaci, kterou jsme teď neřešili, budeme to řešit s lidmi, s kterými jsme to neřešili a bude to mít nějaké řešení, které bude mít dopad do života někoho konkrétního.